Starobylý duch Vánoc se o víkendu snášel nad Vlčnovem. V místních památkových domcích byl totiž pro návštěvníky přichystán program, který připomněl, jak vypadaly svátky narození Krista v 19. století i před druhou světovou válkou. V autentickém prostředí byly přichystány štědrovečerní tabule, starobylá výzdoba i zvyky, které se možná už ani nedodržují. A i když bylo v domečcích řádně těsno, žádnému z návštěvníků to určitě nevadilo. Mimořádná atmosféra klidu a pohody totiž nedostatek prostoru plně vynahradila. Je to období tak konce 19. začátku 20. století, takže si tady lidi můžou prohlédnout, jak v té době zhruba usedlosti v době vánoční na Štědrý den vypadaly, co se peklo, jak se připravovali, co bylo na štědrovečerní stůl, jak vypadala výzdoba v uvozovkách, protože ta samozřejmě nebyla taková jako dneska. Výzdobu tvořila zapálená svíčka v ošatce, několik oříšku s jablíčkama nebo mech, kterým utěsňovali si okna, do kterého postavili třeba Mikuláše, které děti dostali na dílku mikulášskou. Na štědrovečerní tabuli pak bylo většinou jen to, co si rodina během roku vypěstovala. Nesměla ale chybět oplatek s medem a dokonce někdy i s petrželí. Věřilo se totiž, že mají na zdraví člověka blahodárný účinek. Nesměla chybět vánoční kyselica, tedy z kysaného zelí, dávala se do toho zátřepka ze smet. Dávali se do toho hříby, tady ve Vlčnově taky brambory, ale jinde v okolí na Slovácku to mohly být i kroupy nebo fazole, protože se věřilo, že čím víc toho na tom štědrovečerním stole bude, tak tím větší bude úroda. Na Slovácku bývaly na stole pupáky nebo také vrany, tedy kynuté bochánky sypané mákem a spařené v mléce. Naše prababičky ale věřily, že Štědrý večer má magickou moc, a tak se neobešel bez řady zvyků a rituálů. Takže se dělaly i různé věštebné praktiky, hlavně jako mladá děvčata chtěla vědět, jestli se vdají, kam se vdají, kdy se vdají, jak daleko z domu. Takže například se pouštěli v lavoru s vodou, s kořápky se svíčkama, kam ta skořápka doplula, na kterou stranu, tak buď se vdá daleko nebo ne. A nebo třeba od toho štědrovečerního stolu zula střevíc, dívka hodila ho směrem ke dveřím, když byl otočený špicou ke vchodu, to znamená, půjde teda vdá se z domu, když ne, tak ne. Samozřejmě se také krájelo jablíčko, stůl se stahoval řetězem, aby zůstala rodina pohromadě, třáslo se bezem nebo se lilo olovo. Toho se ve Vlčnově zhostil sám starosta Pijáček, a to ve druhém stavení, kde byl přichystán Štědrý večer v duchu 30. let 20. století. K olověným věžbám pak poskytoval i zkušený výklad. Během sobotního odpoledne ale nechyběla ani písnička nebo něco dobrého k zakousnutí. Návštěvníci si tak odnášeli dojmy, které v předvánočním hektickém čase už skoro nejsou k mání.